Vítejte, dámy a pánové, já jsem váš vypravěč a dnes se spolu podíváme na americký rodinný film z roku 2017 s názvem Psí poslání. Vemte si pivka, pohodlně se usaďte a jdeme na to. Začátek nového života. Novorozené štěně se svým sourozencem. O několik týdnů později se vrhají na odpadky a baví se přetahováním lana. Objeví se dva muži a chytí ho do sítě. Poté ho naloží do auta a utratí ho jako toulavého psa. Život štěněte byl krátký a vše se rozplyne v bublinách. Štěně přemýšlí, jaký měl tento život smysl, když toho moc nedokázalo. Vidíme, jak se reinkarnuje do nového štěněte v kleci a snaží se dostat k maminčinu mléku. Je však když si vzpomene na svůj dřívější život a přemýšlí, jaký je jeho smysl. Ošetřovatel ho ukáže zákazníkovi a představí ho jako červeného retrievera. Zákazník o něj nemá zájem, protože hledá menšího psa a tak ho vrátí zpět. Nepodaří se jim zamknout klec a jemu se podaří utéct a diví se svému okolí. Pes uteče dírou v plotě. Poté, co se potuluje po ulicích, ho seberou dva muži, kteří si myslí, že jeho prodej dostanou pár dolarů. Oba muži zaparkují auto na ulici a jdou do baru, přičemž psa nechají bez vody a se zavřenými okny. Pes začne dehydratovat a myslí si, že je čas na další život. Chlapec jménem Ethan a jeho matka vidí, jak pes trpí. Rozbíjí okno auta a odvezou psa domů. Když se pes probere na místě, se rozhodne, že si toho chlapce nechá, ať se děje, co se děje. Ethan se pak snaží přesvědčit svého otce, aby si psa nechal. Otec ho požádá, aby si se psem hrál venku, zatímco on se hádá se svou ženou ohledně psa, protože po něm zůstane nepořádek a nechce na sebe brát další zodpovědnost. Nakonec Ethanův otec vyjde ven a řekne, že Ethan má nového psa a je nadšený. V roce 1961 dají psovi jméno Bailey. Ethan ho učí triky a hraje si s ním. Bailey chodí po domě a hraje si se všemi členy rodiny a dokonce se naučí žít s domácí kočkou. Hrají hry tak, že pod peřinou vydávají zvuky, což Bailey ho baví. Rodina se vydává na výlet do domu Ethanových prarodičů. Cestou tam si Bailey užívá vůni kos. Zbytek rodiny má ale opačný názor. Na farmě prarodičů se konečně setkají s Baileym a zamilují si ho. Bailey si pobyt na farmě užívá. Se slepicemi se stali opravdu dobrými přáteli. Hrajou si s míčem a baví se. Bailey mu se líbí staří lidé, protože mu vždycky něco dají. Při večeři Ethanův otec říká, že nedostal povýšení, o které žádal. Je obchodním cestujícím a hodně ho to stresuje. Ethan se omluví a jde se s Baileym projít ven. Je viditelně smutný kvůli svému otci. Bailey to vycítí a najde vypuštěný míč. Míč jim zvedne náladu a Bailey si ho oblíbí. Hraje si celé odpoledne. Ethan otci ukáže trik, který se s Baileym naučili. Hodí míč a Bailey mu skočí na záda, aby ho chytil. Když začne škola, vracejí se domů. Každé ráno domů velká žlutá krabice odvádí Ethana od Baileyho. Později z domu odchází i maminka. Je osamělý, hladový a nudí se. Najde si kočku, které dává lekce pro psy. Když se Ethan vrátí domů, všimne si nepořádku, který Bailey udělal a pustí se do jeho úklidu. Krátce na to však přijíždí jeho otec. Je na Baileyho naštvaný a řekne Ethanovi, že musí ukázat, kdo je šéf. Jeho nadřízený brzy přijde a doufá, že dostane povýšení. Když je Ethan s úklidem hotov, nazve se šéfem a Bailey ho nazve šéfovským psem, což Bailey kvituje hlasitým štěkotem. Když Ethanův otec vytáhne svou sbírku mincí, zavolá na něj jeho žena a Ethan se rozhodne, že si s ní pohraje. Spadne mu a Bailey sní. U večeře tátu šéf ho chválí za jeho práci v terénu a říká, že je opravdu talentovaný. Táta se zmíní o povýšení, ale šéf řekne, že by byl blázen, kdyby ho z oboru odvolal, protože svou práci dělá příliš dobře. Jak mluví o mincích, Ethan se omluví a vezme Baileyho na procházku, aby ho přiměl k vyprázdnění žaludku. Bailey je zmatený z toho, co Ethan chce, ale přesto se mu to podaří. Mince je nalezena. Když se Ethan vrátí, jeho otec už drží krabičku. Aby odvedl jeho pozornost, Ethan říká, že pod stolem je krysa a začíná být rušno. Bailey pobíhá kolem a uprostřed chaosu mu Ethan minci postrčí. Bohužel se přitom něco zvrtlo a stůl se rozbil i se šéfovou ženou. Ethanův otec Baileyho proto nechá zavřít v garáži a Bailey je smutný. Přesto najde cestu ven z garáže a jde domů. Chytrý pes. O něco později je Ethan středoškolským fotbalistou a začínají letní prázdniny. Jeho otec na tom ale není moc dobře. Navštíví zábavní park a Bailey si všimne, že Ethan má jiný pach, když se dívá na dívku, jak střílí ze zbraně. Bailey se mu proto rozhodne pomoct. Dívka se jmenuje Hannah. Vzájemně se seznámí, baví se o atrakcích a později se stane členkou smečky. Traví spolu každý den, hrají si a koupou se. Někdy Ethan a Hannah jen tak sedá v autě, olizujou se a zápasí spolu. Ethan a Hannah spřádají plány do budoucna. Chtějí spolu jít na vysokou školu a už nikdy se od sebe neodloučit. Bailey souhlasí. Poté, co Ethan vysadí Hannah doma, všimne si svých rodičů, kteří se hádají a taky toho, že se jeho otec začal chovat násilnicky k Ethanově matce. Ethan ho zhodí na zem, poté co byl jeho otec vyhozen z domu. Ethan se stal vůdcem smečky. Když
to skončilo, vrátili se domů. Bailey nemohl najít kočku. Nějakou dobu se před ním schovával, ale teď ji konečně našel. Na fotbalovém zápase se Eatonovi podaří skórovat finální bod a později řekne matce, že získal plné stipendium na vysokou školu, z čehož má radost. Oslavuje to s Hanou v hamburgárně, když do ní vstoupí jeho opilý otec a uvede ho do rozpaku. Jedno z dětí, které na Eatona žádlí, si z něj kvůli jeho otci dělá legraci a Eaton ho srazí k zemi. Později je tentýž kluk u nich doma a hodí do poštovní zdířky ve dveřích petardy, které zapálí koberec. Bailey se do něj zakousne a on uteče. Dům už je ale v plamenech. Pes probudí Eatona a oba vzbudí matku a snaží se svázat prostěradla, aby mohli vyskočit oknem. Je u toho celé sousedství. Matku a Bailey ho bezpečně snese dolů. Eaton vyskočí z okna a nohu mu rozdrtí hořící poleno. Eatona odveze sanitka. Bailey najde viníka a ten se kvůli tomu, co se stalo, rychle přizná policii. Kvůli toho, co se stalo, se Eaton vrátí na farmu a přijde o své stipendium. Bailey měl spoustu volného času a našel si nového kamaráda, koňského psa. Miloval jeho vůni a hráli si na honěnou. Přišla k ním Hana a Eaton se s ní nakonec rozešel s tím, že ona za to nemůže a je to jeho vina. Hana se s Baileym rozloučí a odejde. Eatonova noha se zlepšila a on se rozhodl opustit farmu. Rozloučí se s tím, že Bailey mu hodí svůj oblíbený vyfouknutý míč a odjíždí. Bailey ho dohoní. Baileyho vnitřní hlas Eatonovi prozradí, že má tento druh aportování rád. Teď si dají s Bohem doopravdy. Znovu přemýšlí, jaký smysl má tady být, když je Eaton pryč. Všechno se začalo odehrávat pomalejším tempem, což mu vyhovuje, protože se mu nechce běhat. Bailey je pořád unavený. Nemá chuť si hrát, dokonce ani s koňským psem. Babička si všimne, že Bailey nevypadá moc dobře a proto ho odvezou na veterinární kliniku. Doktor říká, že Bailey mu selhávají ledviny. Baileyho vidění je rozmazané a je sotva při vědomí. Eaton ho přijde navštívit a naposledy ho nazve šéfovským psem a řekne mu, že ho má rád, než ho utratí. Všechno se rozbublá a pak se dostane znovu. Matka, mléko, sourozenci. Zajímá ho, kde je Eaton a jeho přirození. Jeho paníček, Carlos, je velmi vážný. Pracují velmi tvrdě. Jeho nové jméno je Ellie. Našel svůj nový cíl, což je hledat, najít a ukázat. I když se mu daří, Carlos je stále smutný. Je osamělý. Tehdy si Ellie uvědomí, že být sám je to nejhorší, co vás může potkat. Jednoho dne dojde k domácímu únosu. Ozbrojený muž unese 12-letou dívku. Ellie si přičichne k hládce a rychle si uvědomí, že dívka je poblíž. Jsou u přehrady a Carlos si ho s dívkou všimne. Konfrontuje muže, v tu chvíli se dívka brání a padá do vody. Ellie za ní skočí, zatímco policista se vrhá za únoscem. Ellie dívku zachrání a spěchá na pomoc Carlosovi, který je přepaden. Bohužel je Ellie postřelena a muž truchlí, zatímco ona pomalu mizí. Přicházejí bubliny. Nebyla to taková legrace, ale odvedl dobrou práci. V dalším životě je malé štěně s velkýma ušima. Jmenuje se Tino. Vidí, že její panička Maya je smutná a tak ji musí rozveselit. Jako obvykle se kouše do ocasu. Strategie nefunguje tak dobře, když nemá ocas. I když Maya hledá vztah, když ji osloví muž a pozve ji na rande, odmítne. Tino umí číst Mayiny myšlenky. Jeho vnitřní hlas jí prozradí, co si objedná, ještě než se to stane. Chipsy, pizzu a zmrzlinu. Maya přemýšlí, jestli bude až do konce jen ona a on. O něco později dá doktor Tinovi několik injekcí. Přemýšlí, čím ho krmí a říká si, že by měli v tomto životě více cvičit. Tino je totiž velmi líný. Nechce se mu honit míček, dokud neuvidí Roxy. Přinese míček Roxy. Ukáže se, že majitelem Roxy je ten týž, kdo před ním pozval Maju na rande. Začnou se spolu stýkat a Tino Roxy rád vidí všude, kam přijde. Dokonce i na svatbě tvoří pár. O něco později, když se dívají na televizi, Tino přemýšlí, co je to za zvuk v Majině břiše. Je to dítě. Odvrátí pozornost od Tina a pořídí si další miminko. Brzy musí Tino žít svůj život na útěku. Není úniku. Přesto všechno se s Roxy stále zbližují. Jednoho dne Roxy odejde k veterináři a už se nevrátí. Všichni byli na Tina hodní, ale jak roky plynuli, Roxy mu chyběla. Jednoho dne přijde Maya za Tinem a zeptá se ho, jestli ví, na co myslí. Řekne, že na pizzu. On to ví, ale nemá hlad. Myslí si, že je připravený dál. Tohle byl jeden z jeho nejlepších životů. Opět všechno bubla. Probouzí se jako štěně jménem Waffles a brzy najde domov u Wendy. Jejím přítelem je Viktor, kterému se představa psa vůbec nelíbí. Časem Waffles vyroste a Wendy o něj ztratí zájem. Nikdy nikam nechodil, nikdy si nehrál, vždy byl přivázaný ke stromu. Brzy poté Viktor naloží Waffles do nákladáku a odveze ho daleko pryč a nechá Waffles, aby se o sebe postaral sám. Jeho vnitřní hlas vypráví, že je rád, že je odtamtud pryč. Prochází se poblíž psího parku a vzpomíná na časy, kdy se bavil. Je už to dávno. Přiběhne k němu jiný pes a Waffles má z nějakého důvodu pocit, že ten pach zná z dávných dob. Běží lesem, dokud nenarazí na obrovská pšeničná pole. Opět se mu zdá, že už tu někdy byl. Jsou vůně, na které člověk nikdy nezapomene. Ucítí koňského psa, stejného koňského psa z dávných dob. Přemýšlí, jestli tu ještě je Eaton.
Waffles na něj skočí a vnitřním hlasem křičí, že je to on, Bailey, psí šéf. Ethan nakrmí Wafflese a řekne mu, že tady nemůže zůstat. On přesto zůstane na verandě a čeká. Ethan ho odveze do útulku a Wafflese tam nechá. Ethan se ten večer cítí provinile a druhý den se pro Wafflese vrátí. Ethan ho očistí a udělá mu psí známku s nápisem Buddy, ale stejně si všimne, že Ethan vypadá smutně. Možná proto, že spí sám. Vzpomene si na vůni, kterou předtím poznal. Najde tu ženu a vydá se za ní. Zjistí, že Hannah je její matka. Hannah zkontroluje jeho obojek a zjistí, že patří Ethanovi. Hannah odveze Buddyho zpět na farmu. Ethan nevěří svým očím a neotevře dveře. Schová se právě ve chvíli, kdy si Hannah myslí, že není doma, ale Buddy ho prozradí. Povídají si o tom, jak se jejich životy vyvíjely. Ethan se nikdy neoženil a Hannin manžel zemřel. Buddyho ale zajímá, jestli se budou olizovat jako za starých časů. Neudělají to. Ethan se omlouvá za to, jak to tenkrát skončilo. Byl naštvaný na celý svět a nikdy si nedokázal odpustit, jak se choval. Pozve Hannu na rande a vzájemně si olíznou tváře. O něco později se koná svatba. Ethan poznamenává, že nemá žádnou rodinu, ale Hannah má rodiny víc než dost. Po svatbě Ethan uklízí a Buddy chce, aby Ethan věděl, že je to on, starý Bailey. Buddy jde do stodoly a vytáhne starý plochý fotbalový míč, se kterým si hráli. Ethan si s ním chvíli hraje a zjistí, že Buddy zná Baileyho trik, když po něm skočí. Ethan si pak vzpomene, jak se Bailey mu líbil výraz šéfovský pes a Buddy na něj začne štěkat. Ethan si pak uvědomí, že Buddy je Bailey. Bailey to dokonce dává najevo tím, že dělá svůj typický trik tím, že si kouše ocas. Ethan vytáhne starou známku pro Baileyho. Bailey poznamená, že účelem psa musí být bavit se a pomáhat ostatním se bavit. Co si o filmu myslíte vy? Co vás nejvíce překvapilo? Dejte mi věc v komentářích a jako vždy doufám, že se vám video líbilo. Já jsem váš vypraveč a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahojte!